těžko poznat. To dětství, ale jako se žijí čakat, že se v noci tady vyklízíte, já se teda, to těchto mám Rozva. Díky všem, že jste se tady shromáždili a myslím, že na čase, aby jsme požádali Boha o pár věcí, které nám tady doscházejí. Tak Bože, tvé úřední hodiny již skončily a tvá kancelář je zavřená. Přesto se na tebe obracíme z požadavky, tak jak je ve svých modlitbách formuloval rabbi Nachman. Ty, jenž jsi zdrojem veškeré podpory, podporuj nás, neboť dnes i to prosté živobytí, práce pro zajištění nejzákladnějších životních potřeb si tolik žádá. Bože, pomoz nám najít cestu z té hrozivé spleti dluhu, z nevyhnutelných vydání na potřeby našich dětí, ze všech těch strašných účtů a plateb, z nevyhnutelných vydání u lékaře. Bože, pomož nám chápat vše, co vidíme, až uvidíme úspěch těch proradných. Pomoz nám uvědomit si, že to je iluze, nic autentického, nic skutečného. Mocný Bože, natáhni svou ruku, abys nás posílil, vyzvedni nás z propasti, naprav naše špatnosti, proměň každé naše selhání v úspěch. Pohleď na všechny naše starosti a řekni dosti. Bože, jak postupně stárneme, jak se hodiny proměňují ve dny, dny v týdny, týdny v měsíce a měsíce v roky, nedopust, abychom marnili či ztráceli svůj čas. Dopřej nám, abychom plně využívali našeho života tak, abychom se stali lidmi, jakými máme být. Bože, uchraň nás pesimismu, hořkosti a cynismu. Pomoz nám překonávat negativní pocity. Pomoz nám vyhnout se každé formě arogance, každému náznaku chamtivosti. Nauč nás, ó Bože, usilovat o mír. Chraň nás před jakoukoliv formou neschody, rozepře či hádky. Osvoboď nás od každého nedorozumění a sváru. Tam, kde není míru, tam nemůže být radosti, tam nemůže být lásky, tam nemůže být skutečné přítomnosti rozumu. Drahý Bože, dopřej nám míru. Bože, nauč nás významu radosti, silné, hluboké, opravdové a čisté radosti. Nedovol nám, abychom upadali do pocitu smutku, osamělosti a deprese. Bože, stojíme tu zbytí a potlučení důsledky našich nespočetných nedostatků. Přesto ale musíme žít s radostí, překonávat zoufalství, hledat v sobě každičký náznak dobra, každičký pozitivní rys a tak objevovat pravou radost. Díky.